Přenesená daňová povinnost. Smyslem přenesené daňové povinnosti je, aby DPH odvedla odběratelská firma. Ještě než si popíšeme, jak vystavit doklad v režimu přenesené daňové povinnosti z pohledu dodavatele a jak z pohledu odběratele, zkontrolujeme členění DPH pod volbou účetnictví, daň z přidané hodnoty, členění DPH. Zde vyhledáme členění se zkratkou PD, PDP a DD, PDP. U obou zatrhneme volbu nabízet. Protože budeme fakturovat jen stavební a montážní práce, použijeme kód předmětu plnění 4. A vrátíme se zpět do vydaných faktur. Doklad přenesené daňové povinnosti z pohledu dodavatele. Agendě vydané faktury vystavíme firmě stavební SRO doklad za zednické práce v komerčním objektu. V poli členění DPH vybereme UD PDP a hodnotu faktury 10 000 uvedeme v sazbě, ve které má dojít u odběratele k vyměření DPH. Jakmile doklad uložíme, zobrazí se hláška, že pro zvolený typ plnění nelze uvádět DPH. Toto je v pořádku, klikneme na tlačítko Ano. Pohoda doklad automaticky upraví odstraněním výše DPH. V náhledu tiskové sestavy vidíme, že na dokladu je uvedeno, v jaké sazbě je režim přenesené daňové povinnosti vystaven. Doklad přenesené daňové povinnosti z pohledu odběratele. Půjdeme do agendy přijaté faktury, zapíšeme doklad číslo FV 260 77 od firmy Stavební SRO za montážní práce provedené v naší firmě. V poli členění DPH vybereme PN. Hodnotu faktury 8000 zadáme v nulové sazbě DPH a doklad uložíme. Na nově uloženém dokladu zůstaneme stát a pod povelem záznam vybereme volbu vyměření DPH. V prvním okně zvolíme vyměřit DPH po položkách. Kliknutím na tlačítko Další se zobrazí druhé okno, kde vybereme členění DPH pro přenesenou daňovou povinnost. Kliknutím na tlačítko Dokončit pohoda vystaví dva interní doklady. Doporučuji vytvořit předkontaci a analytické účty pro účet 349, samovyměření a odpočet v režimu přenesené daňové povinnosti. Pro jednotlivé typy přenesené daňové povinnosti založte samostatné členění DPH, kde bude i vyplněn odpovídající kód. Výpis z režimu k přenesení daňové povinnosti je v programu Pohoda od 1.1.2016 nahrazen výpisem kontrolního hlášení.